Jaké to pro vás bylo jako pro obránce celý ten zápas, kdy záleželo na každé chybě? Tak já si myslím, že jsme hráli výborně, že jsme si zasloužili vyhrát. Bohužel na jezdy je nějaká individuální soutěž, není to týmový. Kdyby se hrálo dál, ten gol bychom dali. Čekalo se, že ten zápas může být hodně vypjatý i po stránce různých konfliktů. Nakonec to bylo poměrně fair? Tak hrál se hokej. Dneska to bylo docela v pohodě. Žádný zákeřnosti. Dobrý prodělávky asi. V hokej se tohle může stát. Na vás dám cokoliv. Různý momenty. A nás tohle stálo body. Nebo ten bod jeden. A je to škoda. Prostě. Celý zápas jsme tlačili, byli jsme lepší, aktivnější. A škoda, že jsme tam nedali v těch 70 minutách nějakou branku navíc. Vy jste se rozhodl pro blafák a brankář vám vypíchnul puk? Přesně tak, já jsem chtěl jenom jako podobnou klíčku, jak minule, akorát, že jsem chtěl udělat úplně něco jiného a bohužel, jak jsem viděl, že už mi to vytahoval, už jsem to nestačil zaseknout a zasunul mu to tam, bohužel, dělal to dobře, vypíchl mi puk, moje chyba. Teď pojedete do Brna za stavu, kdy Brno má matchball, může ukončit sérii. Budete dělat něco jinak, nebo se pokusíte zopakovat stejný výkon a pouze dát víc gólů? Přesně tak, my musíme zopakovat výkon. Myslím, i kdo to viděl, ten zápas, tak prostě jsme byli lepší. Musíme se víc spát do brány, musíme být aktivnější v tom předbrankovém prostoru, být ledovější po tom gólu a pevně věřit, že to nám spadne. Já doufám a myslím, že pozitivně nemáme nic ztraceného. Prostě ta série je furt otevřená, my musíme vyhrát dvakrát.